Před 111 lety se v Uherském Brodě narodil prozaik, autor životopisných románů z uměleckého prostředí, dramatik, básník, autor rozhlasových her, operní a operetní textař, filmový a televizní dramaturg a scénárista František Kožík. O Brodě se v souvislosti s ním nepříliš hovoří. Oni se odstěhovali Kožíkovi velice záhy, protože jeho tatínek, rodák z Hluku, byl soudce a byl tedy překládán. Rodina Františka Kožíka se přestěhovala do Kroměříže. Budoucí slavný spisovatel studoval na reálném gymnáziu v Uherském Hradišti a v Brně vystudoval právnickou fakultu, dramatickou konzervatoř a filozofickou fakultu. Na Uherský Brod nikdy nezapomněl. Brod si ho také připomíná. Máme tam knihovnu Františka Kožíka. Žili Kožíkovi v ulici na Dolních Valech. A ještě bych řekl, že narodil se v domě, který stál, jak František Kožík vzpomíná, v místech, kde tehdy byla později postavena plicní klinika. V 50. letech vyhrál Kožíkův román Největší z Pierrotů románovou soutěž a jeho dramatizaci uvedlo Zlínské a Slovácké divadlo. Tehdy přijel poprvé od dětství do Uherského Brodu. Bylo to v bývalé Sokolovně a už tenkrát jsem navázal první známosti. Vím, že jsem nocoval u Janáčků, to byla přátelství zase ještě mého otce. František Kožík měl v Uherském Brodě řadu přátel. Já bych vzpomněl hlavně jednoho Josefa Kollera, již bohužel nežijícího, který byl sběratelem Kožíkova díla a také mu vydal dokonce jeho sbírku básní. Josef Koller byl Františkovi Kožíkovi velmi blízký. Pepi, co uvidíš, uslyšíš, co si přečteš, jo, básně, poezii, uvidíš divadlo, výtvarné věci a všechno, jazyky, to ti nikdo nevezme. Kožík se na Slovácko vrátil i se svou tvorbou. Cítil tu povinnost, jakou si to Slovácko ukázat i v té umělecké podobě. A tak si připomeňme román Na dolinách svítá. On je také známý pod pozdějším názvem Hejtman Šarovec a odehrává se právě tady v Hluku, prostoru i tady této tvrze, kde se nacházíme. Neskročit na jeviště, tam vytvořím člověka, jenž praží ještě, tak jak si budu psát. Autor stovek literárních a dramatických děl odešel za svými hrdiny 5. dubna 1997.